Do Jablonce po vyřazení z Evropské ligy a bez Božka Dočkala, který přestoupil do Číny. V roli tvůrce hry nastoupil Nestor Albiach a na hrod se vrátil někdejší jablonecký kanonýr David Lafata. Na lavičce Letenských už byl po zranění připravený Václav Karlec. Zápas začal mírným tlakem Sparty, ale v 9. minutě prohrál Michal Karlec důležitý hlavičkový souboj. Po dalším odrazu se míč dostal k Mirzadu Mehanovičovi a ten z dálky pohotově propálil Tomáše Koupka. 1-0 pro domácí. A aby nebylo problému pro hosty málo, špatným došlápnutím se zranil Kosta a musel střídat. Sparta byla ještě v deseti, když z levé strany poslal krásnou přihrávku Šajtlí za její stopery Martin Pospíšil. Za Mariem Holkem se opět zjevil Mirzad Mehanovič a Jablonec vedl 2-0. Obrana hostů působila přinejmenším velmi nejistě. Letenští se přesto oklepali a konečně zabrali. Jejich prapor zvedl Nestor Albiach, který nejdřív tečovanou střelou vyzkoušel pozornost Vlastimila Hrubého. A jen o chvíli později na jeho centr těsně nedosáhl David Lafata. Tohle mohla být velká šance. Do třetice to Španěl vzal na sebe. Ve vápně domácích se prokličkoval až ke střele a trefil tyč Hrubého brány. Domácí se zatáhli, Martin Doležal byl na hrotu velmi osamocený a jeho spoluhráči se jen pasivně bránili. Další nebezpečí před jejich bránou hrozilo, když Vlastimil Hrubý podběhl při zvednutý centr, ale Vjačeslav Karavájev nestihl zareagovat. Sparta věděla, že nutně potřebuje tvrdý gól a hned v úvodu druhé půle se vrhla dopředu. Stálý tlak si ale vypracovat nedokázala a kromě téhle střely Davida Lafaty se nedostala ani ke kloudnému zakončení. Naopak po standardní situaci ohrozili spartianskou bránu domácí. K odvrácenému míči se dostal Nikola Jankovič a jeho tvrdá střela o kousek přeletěla břevno. A Jablonec pokračoval v aktivní hře. Obrana Sparty se pod tlakem ocitala opakovaně. Po centru z levé strany musel těsně před Jaroslavem Divišem odpravit míč do bezpečí Matěj Hybš. Po protiútoku, který táhli na druhou stranu David Lafata a Lukáš Juliš, se do koncovky dostal Tiemo Kokonaté. Z kroku ale jabloneckou bránu o kousek přestřelil. Michal Sáček mířil technickou střelou o poznání lépe, jemu ale překazil vlastním skokem Vlastimil Hrubý. Poslední čtvrthodině si letenští vypracovali přece jenom nějaký tlak. Do vápna se snažili dostat buď centry nebo průniky. Když Matěj Hybš upadl v souboji s Jaroslavem Divišem, penalty se dožadovaly marně. A marná byla i slabá přízemní střela Nestora Albiacha o minutu později. Po ruce Luďka Pernici dostali hosté příležitost přímého volného kopu kousek před vápnem. K míči se postavil David Lafata, ale bránu o kousek překopl. Krátce na to šel po neodpískaném faulu na Václava Karlece do brejku Ondřej Mihálek. Jeho střela po teči lehce změnila směr, ale Tomáš Koubek dokázal konečky prstů balon vytáhnout na roh. Jenže o necelé dvě minuty později se už Mihálek trefil, dostal se k odraženému míči a poslal ho za záda spartanského brankáře po třetí. O osudu zápasu bylo rozhodnuto. Hosté dokázali skóre už jen upravit. Václava Karlece podrazil ve vápně Michal Trávník a Pavel Královec nařídil v nastaveném čase penaltu. Tu David Lafata proměnil. 11. gólem se vyrovnal na čele tabulky střelců Milanu Škodovi a 74. trefou za Spartu dohnal v historické tabulce Horsta Síla. Sparta utržila v boji o titul další ránu. Na druhou Plzeň ztrácí 5 bodů, na první Slávii 6 a hlavně je herně v depresi, kterou ne a ne se třást. Redaktor deníku Sport Jan Vacek ohodnotil úroveň zápasu šestkou a za nejlepšího hráče vybral střelce dvou gólů Mirzada Mehanoviče. Tomu dal devítku.